Krásný den přeji. Dnešním hostem je Kateřina Pfeiferová. Dobrý den. Krásný dobrý den i vám. Děkuju. Vy jste vlastně malířka obrazů, pořádáte různé duchovní pobyty, máte širokou meditační praxi. A jaké máte poselství pro diváky? Takže k dnešnímu rozhovoru mě vede takové pobídnutí z hůry. Já vlastně po celý život cítím, že jsem ve spojení se svým božským domovem a s přáteli, s bytostmi, odkud vlastně jakoby přicházím. A v současné duchovní situaci, ve které se nacházíme, všichni vnímáme, že není úplně jednoduchá, tak jsou určité věci, které mi bylo řečeno, že by měly být řečeny a předány nahlas. A to je vlastně ten hlavní důvod, proč tady dneska jsem. A jsou to takové 3 body, které bych měla přednést. Jeden z těch bodů je, že bychom neměli zapomenout, že jsme neoddělitelnou součástí vesmíru, protože pocit samoty nebo oddělenosti pro nás i pro celek může mít fatální dopad. Druhá věc, která je důležitá už v roce 2015, ale pokud budeme počítat, dopočítáme se, že to je 7 let nazpátek a to je právě ten čas, který nadešel, protože 7 let je určité karmické kolo, které se vlastně v božím řádu pootáčí a my jsme teďka na jednom z těch konců tohoto karmického kola, toho pootočení. A poslední věc, která by měla být řečena, je představení nové meditační vlastně techniky nebo metodiky a to jsou právě dotyky se stvořením, které vzešly z mojí vlastní duchovní cesty, z učení a poznání, které mi bylo právě z hůry skrze tyto božské bytosti předáváno, ale současně také s tím doplňováno o různé informace lidí, kteří studují na zemi, vědců a vlastně jejich výzkumů. A z toho všeho vznikl celek, který se jmenuje tedy Dotyky se stvořením. Takže to je taková ta hlavní náplň tohoto rozhovoru. Co se teď děje na planetě, podle vás? A na planetě se vlastně momentálně děje jedna velmi důležitá věc. Pokud si uvědomíme a budeme si představovat ode dneška až do historie, jak je nám vlastně říkáno, že člověk je možná malý a Bůh je někde daleko a někde vysoko. A my máme pocit té malosti a taky nám to vlastně o nás říká, že se k Bohu můžeme dostat až teprve, když se budeme snažit, až vlastně za nějakou jakoby odměnu. A že teď jsme na té zemi a od nás je někde daleko nějaký vesmír a možná, že v něm existují nějaký mimozemšťané. A vlastně pořád to ale je taková ta podvědomá informace, která nám říká, hele, ty jsi něco jiného a tam někde je něco cizího a možná něco božského, co je velmi daleko. A když člověk žije v tomhletom informačním kanálu, tak si řekne, jsem na to možná sám a budu se muset hodně snažit, abych se někam posunul. A to je to, co se vlastně děje teď. Protože tahle ta nevědomost o tom, že nejsme oddělení, ale že jsme součástí celku, tak pokud bychom si tohohle byli vědomi, tak dostaneme, nebo probudíme v sobě, protože my ji nedostaneme, my ji máme, ohromnou vnitřní sílu. A ta vnitřní síla by byla velkou překážkou bytostem, které byly na tuhletu planetu vlastně buď to nějakým duchovním pádem uvrženy, anebo nějakým způsobem seslány. A ty bytosti jsou bohužel negativní duchovní entity, které v průběhu času, protože člověk je sice duchovní entita, ale není to duchovní entita plně vědomá, na rozdíl od tamtěch předchozích bytostí, tak to je pro člověka kámen úrazu. A bylo mi právě řečeno, že bychom měli trošičku poodkrýt tady tu roušku, řekněme, historie člověka v úvozovkách, ale spíš možná téhle dimenze, téhle planety. Protože ono by to bylo na dlouhé studium, ale když se to hodně zkrátí, došlo vlastně ještě k obsazování této dimenze a této planety daleko dřív, než se sem vůbec dostal člověk v této podobě v těle, jako jsme teď tady. A když se podíváme do jedné etapy, která je psána třeba v Bibli, tak tam se dozvíme, že, řeknu to hodně obecně, kde si na nebesích, v těch nebeských sférách, kde vlastně pluje ten boží dech a celá ta boží harmonie, byla také ovšem pasivně, to musím připomenout, pasivně negativní síla, která nesla jméno Helel. ta bytost byla negativní, ale pasivní, takže nikomu aktivně neubližovala. Prostě ona byla a zářila. A tím, jak ty bytosti se dostávaly do této záře, tak měly možnost se díky tomuto záření převibrovat a stát se víc a víc vlastně pozitivní božskou světelnou bytostí. Já to opravdu hodně zjednoduším. Došlo v podstatě k tomu, že ten Helel se zamiloval vlastně v úzovkách sám do sebe a propadl nějaké sebelásce a řekl si, já budu víc než ty, Bože. Budu sedět na tom trůnu tam někde prostě nad tebou, protože jsem božský, jsem mocný. A tento druh vlastně pýchy a té sebelásky způsobil, že došlo k určitému duchovnímu pádu této bytosti. A můžete se to stát vlastně komukoli, že buď to rosteme nebo padáme a vždycky buď vyrosteme nebo padneme tam, kam vlastně, bych to řekla, buď to, jak moc se přiblížíme božské harmonii a božskému řádu, anebo jak moc se od toho řádu oddělíme, jak se od něj odloupneme a dojde vlastně k tomu pádu. Takže všechny bytosti, které rezonovaly s Helelem a Helel sám, padly do duchovních sfér, kde jsme nyní právě my. Zůstali na planetě Zemi, když to takhle nazveme, a zde se měli vyvíjet směrem kupředu, ke světlu, k duchovnímu vývoji vlastně vzhůru. Jenže píše se, že bohužel se tak nedělo a Bůh nebyl z této situace nějak nadšený a tak posílal různé další světelné bytosti, aby pomohly těmto negativním entitám se zvednout a přiblížit se znovu zpátky tomu božímu řádu. Bylo to mnoho různých cyklů, ale bohužel žádný z nich se nepodařil a nakonec, když to řeknu, v tom celém cyklu těch bytostí, které se sem dostaly, se sem dostal i člověk v této formě, jako jsme my tady a teď, takže člověk v těle. Všichni víme, to už je lidem určitě bližší, že byl stvořen Adam a Eva a protože Eva okusila jablko poznání, tak byli v úvozovkách s Adamem vyhnáni z ráje. První ovšem před Evou byla stvořena Lilith. Bohužel je smutné, že se říká, nevím, co je na tom pravdy, že vlastně křesťanství Lilith odstrčilo stranou, protože nebyla dobrým příkladem ženy, na rozdíl od Evy. A proto se o Lilith v Bibli úplně nedočteme. Ale Lilith byla žena, která nebyla stvořena z Adama. Je to velký rozdíl oproti Evě. Eva byla stvořena z Adamova žebra, ale Lilith byla stvořena jako samostatná duchovní bytost. Ovšem tato bytost jako žena vlastně nechtěla být v souladu s Adamem. Nelíbilo se jí tam, nelíbily se jí ty pravidla. A tím zase, jak se odrezonovala od toho božího řádu, tak se vlastně dostala i ona sem do úrovně země. To je velmi důležité proto, že právě všechny tyto bytosti, na rozdíl od člověka v těle, tělo neměly. A jenom proto, že my dnes, teď a tady v tom těle jsme, a třeba neznáme tuhletu historii, kterou jsem opravdu hodně zkrátila. Nevíme o ní. A navrch jsme zvyklí všechno uchopit smysly. Očima, ušima. Takže my tyhle ty bytosti nevidíme. Tak nám třeba ani nedojde, že tady nejsme sami. A to je to, co se děje, protože všechno, co je tady vlastně neprojevené, se může tady v této sféře projevit jedině skrze tělo, skrze takzvaně hmotu. A to, co se děje teď, je takový boj o to tělo, protože ty negativní entity vlastně stále trvají na tom, že chtějí udržet ten svůj řád, který se jim líbí, který jim vyhovuje, ale bohužel je spíše více destruktivní a neodpovídá božímu řádu a té harmonii tak, aby to bylo v souladu a bylo to vlastně k růstu. Je to spíše stále k nějaké destrukci. A když Bůh seslal člověka v těle sem na zem, oproti všem předchozím entitám byla jedna věc, kterou vlastně jsme dostali, kterou nám dal. Byla to taková pojistka růstu ke světlu a to bylo svědomí. Takže na rozdíl od všech těch předchozích, kteří tu byli a jsou, člověk typu my v těle máme svědomí. A to svědomí mělo být takovým řídítkem, abychom se nestratili z cesty, abychom dokázali vyhodnotit, co je správné a co ne. Ale protože je člověk v těle duchovní bytost nevědomá, tak už v těch sférách, ve kterých se tenkrát vlastně pohyboval Helel, byly podobné bytosti. A ten Helel se na ně v podstatě potom začal povyšovat, protože viděl, že je nachytá na všechno, na každou léčku, na každou hloupost, protože ta bytost je nevědomá, takže ona to spolkne i s navijákem, jak se říká lidově. A byla to vlastně strašná legrace a umocňovalo to ten pocit té nadvlády a té pýchy. A stejně tak je to i s námi. Člověk se učí a náš duchovní růst jde skrze prožitek. Můžeme zvědomět, můžeme se otevřít, ale potřebujeme k tomu ten prožitek. Když budeme důvěřovat všemu, nebudeme používat svědomí, stane se nám, že se začneme uzavírat a začneme se jakoby odpojovat od toho Boha. To my se neodpojíme, ale začneme být takový, prostě zhorší se nám příjem informací. Takže když nám ze shora budou říkat, tohle to nedělají, my to neuslyšíme. Když nám bude někdo lhát, budeme stát tváří v tvář jako k tomu člověku a my to nepoznáme. Ale čím blíž budeme té harmonii a budeme více božská bytost, oduševnělá, zbožtělá, tím víc nám bude fungovat to vnitřní srdce, ten vnitřní hlas. Takže třeba někdo bude stát naproti a bude říkat, hele, tohle je skutečně pravda. Ne, tohle je nedůvěryhodné, není to pravda. A to je to, o co tady momentálně jde. Jsme nabádáni, abychom důvěřovali různým věcem, informacím. V písmu se taky říká, Ježíš vlastně nabádal lidi a vysvětloval jim a říkal jim, nesuďte nikoho, nesuďte nebo budete souzeni. A není to jako výhruška, ale je to proto, že tím, že člověk je duchovní bytost nevědomá, tak my vlastně neznáme celou podstatu, celý boží záměr, všechno to, co je nabaleno na jedné věci, na tom střípku, který zrovna teď vidíme. A když se podíváme na dnešní dobu, tak spoustu lidí říká, vyjádři se. Řekni svůj názor, co si myslíš o tomhle člověku, téhle situaci, vyjádři se. Musíš se přiklonit na jednu nebo na druhou stranu. A když to začneme dělat, tak se právě začneme dostávat do té fáze, kdy soudíme. A je to fáze, když si představíme provazochodce na tom laně, jak jde a vyvažuje, aby nespadl na jednu nebo na druhou stranu, tak v tuhle chvíli je to, jako kdyby do nás někdo začal strkat a my začneme ztrácet ten balanc. A může dojít k duchovnímu pádu, protože jsme vlastně soudili něco, o čem vůbec nevíme. A v tom všem je schováno poselství velké lásky, protože je nám říkáno, nezapomeňte na lásku. Nezapomeňte na to, kdo jste. Nenechte se vyvyklat. Nezapomeňte, že je jednoduchý vzorec na celou tuhle cestu. Nezapomeňte, že Bůh je láska, že vy nejste oddělení od té jednoty. A cokoliv vás nabádá na něco, že výsledkem už není ta láska, tak ten, kdo nabádá, sám láska není. A to je velké vodítko pro mnoho lidí, kteří tápou a hledají a třeba nemají ten vnitřní hlas a to vnitřní cítění, aby to poznali. Takže mělo být odhaleno kousíček vlastně téhleté minulosti naší s tím vodítkem, že je jednoduchý vzorec. A tím je právě vyhodnocení té lásky. My jsme bytosti, které máme tělo a je tady třeba nějaký boj o tělo? Je možné, že entity se snaží získat naše tělo? Je to možné, protože a je to taky velmi pravděpodobné a ono, co jim vlastně taky jiného zbyde. Když si totiž představíte, že budete duše bez těla a zůstanete tady, tak jako dobrý, ale nic, protože vás nikdo ani neuvidí, ani neuslyší a vlastně nic nezmůžete. A vy si řeknete, že aby prostě celý ten řád jste tady mohli zhmotnit a my můžeme vlastně zhmotňovat všechno, co tady chcete najít, vlastně musíte zhmotnit a dát tomu nějakou formu, pak teprve je to vidět. A tím vzniká ten boj o to tělo, protože to tělo je záruka toho, že ta věc nebo ta bytost si vlastně bude moct udělat to, co chce, bude moct dále tvořit ten světový řád, jak bych to nazvala. Ale bohužel je to jakoby temný světový řád. A mnoho lidí už to dneska vnímá, že spoustu věcí, které se tady zdály, že jsou normální, moc normální nejsou. Že jsme spíš uváděni do situací, buď robotem, nauč se, opakuj, ale nemysli. Kdyby přeci víra v Boha a víra v nás samotné opravdu teda nebyla tak nebezpečná a byla to teda opravdu taková hloupost, proč by byla společností tak hodně vytlačována? Proč by byla tolik zesměšňována, když teda nemá žádnou cenu? Právě protože má velkou cenu. A když člověk upadne jakoby v ateismus a v to, že nic takového neexistuje, vypadá to, jako kdyby se z něj stal ementál. Začne mít mnoho děr. Každá nevědomost bude v podstatě taková jakoby díra naše. A ta každá díra, kterou na sobě máme, tak je přesnou příležitostí, aby ty entity mohly do toho těla vnikat a mohly ho ovládat. Já jsem si kolikrát, protože několik let dělám taky regresní terapie, tak jsem si kolikrát říkala, jak je jakoby možné, že ti lidé mají tolik duší u sebe a vlastně jednu odvedete, ale víte, že prostě třeba nějaký počet tam ještě je. A já už od malého dítěte jsem vnímala, řeknu duchy, prostě v kápích a i jiné různé entity. Takže vím, že tady ty bytosti jsou, ale pořád jsem nechápala, proč by jakoby do těch těl vcházely. Ale dneska po těch všech letech už tomu rozumím, protože pokud to vlastně dovolíme a dovolíme jim do nás vcházet, tak se z nás může stát úplně cokoliv. V každém těle je boží čistý duch, který dostal to tělo. Takže v Sahadžajóze se třeba krásně říká při meditaci já jsem bez viny. A teď spousta lidí vám řekne, no jo, ale já jsem vyvedl toho, že jo, velké množství. Protože to já, které dostane to tělo, je boží duch. A zhmotní nějakého člověka, třeba já zhmotním sebe, a já můžu být natolik zlá, nakolik to dovolím. Protože všichni to známe, že chodí myšlenky třeba, ale tak udělej tohle, však to je jedno, teďka lži, prostě ono to bude výhodný, jako dokonce se i to mezi sebou učíme taktizovat, prostě jo, ale teď bude výhodný, když řekneš tohle a tohle zapřeš. A to prostě všechno je disharmonie, všechno to je proti tomu božímu řádu. A tím otevíráme ty díry a podle toho, kolik těch děr vlastně otevřeme, tak natolik dovolíme jim do sebe vstoupit. A v současné situaci je velkou jakoby hybnou silou strach. Strach je taky jedna z bran, jako vstupních bran, aby ty bytosti do toho těla mohly vstoupit. Je to třeba uleknutí, strach, úraz elektrickým proudem. Je to, když nás vlastně třeba lékaři uspí při operaci, tak i tyhle ty všechny situace jsou vstupní branou pro tyhle ty entity. A jenom naše svědomí, to srdce a ta naše čistota, kterou my sami chceme, to je ta hlavní cesta k tomu, aby jsme nebyli obsazováni. Jak se můžeme chránit? Chránit je stavět bariéry, stavět hradby. A každá hradba je pevná tak, jak nejslabší je její nějaký článek někde, který se nepoved. Takže do té doby, než ten nepřítel začne ohmatávat a najde ten nejslabší článek, tak pak už je hradba málo platná. A tuhle informaci nebo otázku jsem kdysi taky pokládala nahoru. A ozvalo se mi, že jedinou cestou je naše vnitřní čistota. Že čím víc budeme čistí, tím méně jsme dostupní všem možným entitám, které by do nás chtěly vlastně vstupovat. Takže není obrana, je cesta. A i proto vzniká tenhle rozhovor, aby pomohl lidem pochopit, že není dobré čekat na nikoho, že vás někdo zachrání, že někdo přijde a že někdo něco udělá, že se něco nějak stane. Teďka se často mluví o tom, že se sami dostáváme do nějakých dimenzionálních přechodů a že se zvyšují frekvence, vibrace, ale vlastně je to všechno ten trpný rod, že ono se to jakoby nějako děje a děje se to samo, ale samo se neděje nic. A naopak, tím, že budeme v té pasivitě a budeme čekat, že se někde něco jako přihodí, tak se můžeme ohrozit vlastně v našem vlastním růstu. A taky tím, kdo jsme, vytváříme celou společnost a všechno, kde jsme tady a teď. Takže je moc důležité, kdo jsme a jaký jsme. Protože to, kde jsme dneska a to, kdo my jsme dneska, to vytvoří vlastně celou budoucnost. To není jedno, ta budoucnost se nestane jen tak, jakože najednou se tam objeví z ničeho. Ale vlastně ta minulost stvoří vždycky tady a teď. A tady a teď stvoří zase tu budoucnost. A když už jsme u toho stvoření, já bych od tohohle trošičku ustoupila a posunula bych se k vodě, protože voda je základ všeho stvoření. Všechno se vlastně, když to představíme, stvoří ve vodě. Voda je taková matrice, takový matrix vlastně, děloha, ve které se probudí každý život, ať už je to lidský, zvířecí nebo z nějakého semínka. A my se skládáme z valné většiny z vody. Třeba 86% vlastně v našem těle může být třeba voda. A ta voda je moudrá a slyší a vnímá. A to je hrozně moc důležité si uvědomit, protože tím, do jakých situací jsme my vlastně v současnosti jakoby korigováni, abychom měli strach, aby jsme se cítili osamoceně, v depresích nebo pod nějakým tlakem, tak my degradujeme naše vnitřní vody. A pokud zdegradujeme naše vnitřní vody, začne docházet k rozpadu a může dojít třeba i ke smrti, protože jenom ta voda je nositelem života. Dokonce i funkčnost DNA a té spirály je víc než přes 90% závislá pouze na vodě. To DNA je závislé na příjmu světla a na příjmu zvuku. A neustále vlastně díky tomu může proudit a růst a tvořit a vlastně být. A pokud začne docházet k nějaké degradaci těch vod, tak se to objeví a projeví se to na nás vlastně samotných. Já jsem si připravila takové obrázky, možná, že někteří je znají. Jsou to obrázky od doktora alternativní medicíny, který už teda bohužel není mezi námi. Byl to doktor Masaru Emoto, který vytvořil překrásnou životní cestu výzkumem vlastně vodních krystalů a toho, jak ty krystaly reagují na to, když se na ně třeba mluví v pozitivním slova smyslu anebo v negativním. A já pokud bych mohla, tak bych teďka ukázala příklad. Protože to, co na tom je vlastně vidět, je i to, co my potom děláme sami se sebou. Tak, točím. Takhle asi. Nahoře je vidět krystal vody. Molekuly stvořily překrásný krystal. Když vás někdo pochválí a řekne vám, to se ti povedlo. A pod tím je obrázek, co se vlastně s tou vodou stane, když vám někdo řekne, tohle není k ničemu, anebo to ty jsi k ničemu. A já bych byla moc ráda, kdyby to nebyly jenom ty obrázky, ale kdyby se to vlastně divákům podařilo opravdu v té hlavě přesunout, takže si uvědomíme, do jaké destrukce jsme schopni se dostat, když budeme propadat negativitám a negativním myšlenkám. Jestliže v této společnosti kdokoliv, kdo vás nabádá, abyste se necítili dobře, abyste se necítili komfortně, jako možná jsou to drsná slova, ale ve své podstatě ten člověk vás může chtít i zabít. Tím, jak o sobě začnete přemýšlet, může dojít k tomu rozpadu. Tady jsem našla ještě jedny. Nahoře je obrazec Já to dokážu. Když si věříme a máme tam tu víru a naději. A pod tím je Já to nedokážu. Takže tady krásně zase můžeme vidět vlastně, k jakému rozpadu dochází. Takhle se pak třeba rozpadáme my. A proto se nemůžeme divit, když jsme ve stresu a pod zátěží, že nám prostě není dobře a že se nám nevede. A my jsme ta voda. Takže v podstatě tohle je taková, jako by naše fotografie, jak pak vypadáme. Když si to dovolíme, do těch myšlenek upadat. Voda reaguje na všechny podněty, má paměť. A já řeknu to po anglicku vlastně. Má memory, memory. A když té vodě pošlete vzkaz, message, zase ona slyší a na ten vzkaz nějak zareaguje. Je velmi důležité uvědomovat si, že není vůbec jedno, co dovolíme, jak bych to řekla, vstoupit do našeho těla. Jakékoliv preparáty, jakékoliv chemické sloučeniny, složeniny, pán bůh ví z čeho. A dneska se mnoho z nás nad tím třeba ani nepozastaví, že třeba jenom ta změna, ta vibrační změna, protože je to jenom slovo a ta voda dokonce reagovala i jenom na myšlenku. A přesto se poměnila. Tak na to, když do nás vstoupí nějaká chemikálie, může to mít fatální následky a my bychom se měli chránit a měli bychom si udržovat naše božské DNA, protože DNA tím, jak funguje ve své podstatě, je přijímač i vysílač ke stvořiteli. A už jsme zase u toho, proč vlastně ta temnota potřebuje to tělo a proč chce ty lidi uvést do nějaké pasivity a proč možná se tady může i dít, že do těch těl dostáváme něco, co nám mění ty vibrace, protože je to teď hodně cítit, že je velká snaha přerušit lidem spojení ke stvořiteli. Je možné toto spojení úplně přerušit? Za sebe si to nedokážu hodnotit. První, co mě napadlo, bylo doufám, že ne. To bychom se neměli vůbec dobře. Protože vlastně čím více necháme přerušovat, tím míň jsme schopni přijímat ty informace, které nám můžou pomoct v růstu. Takže to odrušení vlastně způsobí v nás vnitřní chaos. Vůbec nepoznáme hlavně pravdu, ale já myslím, že dneska spousta lidí třeba bude rozumět, protože tím, že, jak bych to řekla, tím, že nepoznáme pravdu, tak vlastně my nevíme, komu věřit a dostaneme se do takové nepříjemné stresové situace. A čím víc nepoznáme tu pravdu, tím potom se můžeme dostávat do hlubších, zase jakoby nižších duchovních světů v dalších inkarnacích, protože vlastně to bude stejně třeba tak jako s tím Helelem, který byl v nějaké úrovni a došel duchovního pádu vlastně tam, kde až se odklonil od toho božího řádu. Takže zase já, když se začnu odklánět od toho, jde jakoby k tomu pádu a tam se umístím. Takže je dobré na to myslet a spíš se snažit žít tak, aby nedocházelo k tomuhle odpojování. Naopak, abychom vlastně měli cestu, která nám pomůže se jako otevírat, zvědomovat a taky nezapomenout na to, že Bůh není nikde daleko. Že je tady s námi, že je v každém z nás, že to my jsme ty boží děti, že my jsme ta láska. Dostali jsme to svědomí, dostali jsme tu pomoc, abychom se vlastně mohli navracet zpátky k božímu řádu. A tím současně vlastně pomáháme i těm negativním entitám, aby i oni se k tomu světlu mohli trošičku výš vyšplhat. Takže není to jedno, kdo jsme, čemu důvěřujeme, protože jde o nás jako o jednoho, ale vlastně jde o celou jednotu, jde o celý celek. Máte pro diváky poselství nedaleké budoucnosti? Od koho? Mám právě poselství, co se týče této doby. Před těmi 7 lety mě bylo v jedné vizi ukázáno karmické kolo, které bylo na začátku své otočky. To kolo, když si ho představíme, bylo jako kormidlo, v podstatě trošku vypadalo, nějaké staré lodi, ale nebyly tam žádná čísla. Nahoře, na tom kole, byla symbolika mocného, tlustého vládce, který, já to řeknu doslova, jak jsem to viděla, který se úplně ládoval velkým množstvím jídla, byl celý zamaštěný, velmi obézní, na hlavě měl korunu a ten hermelínový plášť a symbolizovalo to moc, lidskou vládu, obžerství, ale všeho druhu v materiálu, takže nejde jenom o jídlo, ale vlastně o cokoliv, čím jsme schopni se v té hmotě jakoby obklopovat. A jeho koruna na hlavě byla ta vláda lidem vlastně tím, že si určujeme, tady je to moje a tomuhle já budu vlastně velet a poroučet a já budu ten nadřazený a vy budete vlastně tam dole. A na pozici číslo 2 byl naopak velmi vyhublý chlapík, takový trochu pan Vidřigroš z Vánoční koledy. Takže ten orlí nos, velmi vyhublá postava. A v ruce držel finance a hodně počítal a stál na hřbetech lidí, kteří byli pod ním. A tahle ta symbolika hovořila o celkové finanční, ekonomické situaci, o hrabivosti, o tom, že vyděláváme peníze, aniž bychom se dívali, na čí záda šlapeme, že se obklopujeme těmi majetky, že jsme pro ty peníze vlastně schopní se svým způsobem jakkoliv zaprodat, jenom aby jsme je měli a úplně v klidu u toho ztratíme sami sebe. Byla to manipulace, byla to vypočítavost. Vlastně, když se podíváme kolem sebe, ať už uvidíme úplně cokoliv, když si to opravdu představíte do důsledku, za mnou možná vidíte nějaké věci, jo? Nějaké plátno, na kterém je obraz, nebo knihovnu, ve které jsou knihy. Ale já jsem ty všechny věci vlastně stvořila nebo zakoupila za finance, za příjem, které jsem někde vydělala, takže vlastně, a kde bych je vydělala jinde než od lidí. Takže já to, co jsem se tady tím obklopila, tak jsem se vlastně obklopila energií těch lidí, od kterých jsem ty finance dostala. Já jsem ty lidi klidně mohla okrást. Mohla jsem se po nich vozit, mohla jsem je obalamutit, mohla jsem se neúměrně obohatit na svůj účet. Ale ta všechna energie by mě tady teďka obklopovala. A to je to samé s tím vyhublým pánem, který se tam ukazoval na té dvojce v podstatě. Že je to obklopování se energií druhých. Možná, že stojí i za to se rozhlídnout po vlastním domově a říct si, z čeho já jsem vynabil ty svoje finance, že jsem si mohl nakoupit všechno to, co mám. Jací lidé se zatím schovávají? Byli to šťastní lidé? Obohacoval jsem se na nich, nebo byli svobodní a prostě byla to výměna energie za energie. Jo? A tohleto kolo se začalo otáčet. A dole na šestce byli lidé takový dost zubožení, měli jenom lněné bílé košile, neměli vůbec nic. A tyhle ty dva, když to tak řeknu, tu moc a tu hrabivost, ty lidi nesli na svém hřbetě, protože celé to kolo, s celou tou tíhou, co to kolo mělo, tak vlastně bylo položeno na hřbetech těch lidí. A bylo mně řečeno, dívej se, pohár příležitostí se obrátí, už se dovršil a to kolo se celé zvrátí a tyhle ty dva padnou dolů. Takže padnou systémy, padnou finance, padnou moci, vlády, to všechno. A vlastně ty, co byly celou dobu mačkaný tímhletím systémem, budou vynesený tím kolem nahoru. Obrátí se to prostě úplně celý. A současně vlastně s touhle vizí se mi objevily potom už vizuálně bytosti, které se na konci představily jako strážci hvězd. A celá ta vize pokračovala dál. Já jsem si ji napsala a přečtu ji tady. Já jsem původně to chtěla přepsat, ale nakonec ji nechám originál, tak jak je opravdu ze zápisků v tom sešitě. Protože jsou to věci, které se hluboko váží k dnešní době a zase vlastně apelují na tu lásku a na to srdce naše. Ale současně s tím nám také dávají vědět, že lidi to nechtějí moc slyšet. Lidi rádi pozitivní informace, naději. Ale samo se nestaví věci úplně veselé, ale právě bychom si je měli uvědomit. Protože třeba něco z toho se vůbec nemusí stát, pokud změníme sebe a svoje uvažování a svoje priority. A proto mi bylo zhůry řečeno, aby ta vize byla přečtená, protože já za normálu uchovala jsem ji u sebe. Cítila jsem, že buď to by se lidi báli, anebo by tomu stejně nevěřili. A vlastně jsem to písmo tady u sebe měla celé ty roky. Ale v poslední době s tím vším, co se děje, mi bylo řečeno, už je ten čas, stvoř tenhle rozhovor, předej dál to, co jsme ti řekli. A předej taky informace i o té metodice těch dotyků se stvořením, protože je to cesta vibrací, je to cesta zvuku, je to cesta pohybu. Je to cesta, která spojuje člověka, nebe i zem v jedno. Tím nám dává uvědomit si, že nejsme oddělení, že jsme tou součástí. A taky nám přináší hluboké očisty dovnitř, právě až do poslední molekuly každé tekutiny, vody. Prostě je to cesta k sobě, ke znovu nalezení sám sebe, k takovému jako i znovu spojení. My jsme ho nestratili, ale právě možná, že máme, jak bych to řekla, my vibrujeme, ale neslyšíme ten příjem. Takže i proto je tady tahleta cesta. Mohla byste přečíst to poselství? určitě moc ráda. Takže já si tady k sobě vezmu ty své poznámky. A vlastně celé to všechno začínalo tím, že bylo řečeno, pohár příležitosti hmoty je naplněn a padne na dno. Čistí dostávají příležitost. A pokud si to budete pamatovat, určitě v minulé době mnoho z nás cítilo, že třeba spoustu věcí se člověk snaží a nešlo prorazit, že jsme měli pocit, že možná, že nad námi vítězí takové to víc zanešené, ale v současnosti se najednou všechno dalo hodně do pohybu. A to je právě to období změn a toho, že ti čistí dostávají tu příležitost, aby vlastně světlo mohlo opravdu vít na povrch a zazářit. Říkají, období změn nastane všude. Světlí dostanou příležitost. Vyneseme je ven. To se pojilo s velkou změnou celého systému. Ten řád, který tady byl nastavený, takový ten temný řád, on se bude bránit ještě nějakou dobu, možná i dlouhou dobu, protože to nebude chtít vzdát. Ale tím, že nám bytosti světla pomohou vynést nás na povrch, vynést nás ven a zazářit, tak to je velká šance vlastně ke změně současnosti i budoucích dnů. Říkají, dost bahna a tíhy, co vynesl a vytvořil tento svět. Já jsem se jich ptala, protože jsem vnímala, že oni přijdou, ale nerozuměla jsem tomu kdy. Říkají, za blištivých světel, blesků a paprsků. Přijdeme ne ve hmotě, v těle, ale v kráse přijdeme. Vlastně jsou to lehké, světlé bytosti, velice jemnohmotné. A v tuhle chvíli jsem je viděla, že to bude chvíle, kdy jakoby stály na nebesích, byly ohromně vysoké a ať byl člověk vlastně na jakémkoliv místě zeměkoule, každý je viděl, nikdo nemohl říct já ne, protože opravdu byli vidět odevšad. Říkají, všichni nás uvidí, jsme vládci hvězd, vyslaní učit duše na problémové planety, na místa, jsme učitelé před skázou. Morální hodnoty budou nastaveny, slepí budou zastaveni. Říkali mi, někdy se stává, že vznikne chaos. Trošku se to jakoby zvrtne, jak my říkáme. Ale oni povídají, prozřetelnost je bezbřehá. Společenství, která ve hmotě tvoříte, jsou pestrá. Tam mi bylo vlastně ukazováno, že je to jako kdybyste si představili galaxii a tito strážci hlídají každou z těch hvězd, z těch planet, aby ta planeta vibrovala v tom správném božském řádu. Protože tím, že jsme duchovně úplně ne teda vysoko, spíš nižší, tak jsou i jiné další planety, které jsou na tom obdobně než my. A oni mi vlastně vysvětlovali, že tím, že duchovně zatím nedosahujeme tak vysoko, tak se právě může stát, že by docházelo k destrukci takového stylu, že by mohlo dojít k ohrožení vlastně toho celku, té jednoty. Takže na každé planetě záleží, na každé bytosti, která na ní bydlí, žije a tvoří, záleží. Protože každá ta bytost je součástí toho celku. Také mi právě tím říkali, že každý žijete v úvozovkách pouze to své a tím tvoříte celek, za který vlastně v úvozovkách ani nemůžete. Takže na této planetě se řeší to, co tady žijeme my. Pokud se podíváte a přiznáme si to, můžeme říct, že možná největší tíhy našeho života je, že se učíme být pravdomluvní, nekrást, nelhat a stvářet tyhle ty morální pevné hodnoty a taky vůbec něco stvořit, protože spoustu z nás třeba má pocit, jak bych to řekla, nebo ani ne pocit, ale třeba tolik zvenčí. A ani to není vlastně úplně ideální. Každý z nás je zcela dobře a dokonale naladěný, takže všichni z nás máme možnost tvořit. Nikdo míň, nikdo víc, ale pasivita není cesta kupředu. A tím, jak se tady vlastně každý žijeme to své, tak tím vytvoříme vlastně, je to jak pucle. Na každé planetě bude nějaký kousíček a když se to dá dohromady, bude z toho celek. Takže tím, že my se každý soustředíme na to, co si vlastně v úvozovkách jakoby žijeme, tak v úvozovkách ani jakoby vlastně nemůžeme za to, že se to všechno děje. Proto jsme tu my, říkají. Nastolíme pořádek mezi děti. Vaše cesta v tomto stádiu vývoje je ještě dlouhá. Nic si z toho ale nedělejte, máte před sebou sice ještě dalekou cestu, ale jste malí v úvozovkách, jakoby tím duchovním růstem, a oni s velkou láskou a pečlivostí i přesto vlastně nám tohleto všechno říkají a s tou láskou a pečlivostí k nám přistupují. Počítá se s tím. V tu dobu, kdy tohle písmo vznikalo, byla velká soustředěnost na plasty. Mnoho lidí si dělalo starost, jak je zlikvidovat, co s tou ohromnou produkcí. A to byla otázka, která tady padla, protože já jsem se ptala vlastně, a co planeta? Měla jsem starost, když jsem viděla, jakým směrem to tady jde. A oni mi říkali, pomůžeme jí růst tam, kde je poškozená. I do budoucnosti platilo, zeleň, stromy i lesy přibudou, dodáme potřebné druhy do vod a vody učiníme třpitící a průzračné pro naše přátele vodních světů. Vodní duchovní bytosti vysílají bezmocné zprávy o pomoc do duchovních kruhů, neboť začínají být bezmocní. Žijí v temnotě bez světla. Lidská špína padla už i pod vodu. Některá velká města zavalí hlína. Vše je rozložitelné. V hlíně, v zemi se vše rozpadne, chce to jen čas. Všechno, co se zde na zemi vzniká, má i vlastnost, možnost zde zaniknout. Vše patří do pokladnice země. Co z ní vzešlo, to se rozloží, rozpustí i zanikne. Tok duší se nezastaví, budou se rodit nové a je jen na vás, jak s nimi naložíte a jakou společnost dále vytvoříte. Musíme se hodně učit. Jsme v uvozovkách hloupí, říkala jsem jim, mnoho toho neznáme. A oni mi říkali, naučte se dostačovat si se znalostmi, které máte tak, abyste tvořili správné hodnoty. Ne ve fyzickém světě, ale v kráse. V kráse na světě. Snažte se vystačit si s tím, co máte. Nepředhánějte se ve znalostech braných mozkem, ale nechte rozkvést lidského ducha. Buďte skromní myšlenkami, ale velcí srdcem. To je cílem této společnosti. V duchovních hodnotách ví člověk vše, co potřebuje ke šťastnému a krásnému životu. Technický rozvoj je bonus za odměnu. To znamená, zrozený člověk jako vynálezce, to je dar. Je na vás, jak ho využijete, to je svobodná vůle, jestli bude k růstu anebo k destrukci. Poslední věta na rozloučenou byla, váš vzduch bude čistý, planeta se rozdýchá a bude plná lesů a ptáků. Strážci hvězd. Děkujeme za poselství. Já taky děkuju. Na jakých webových stránkách vás mohou diváci najít? Najdete mě na webu obrazy-pfeiferova.cz, kde určitě najdete i bližší informace o duchovních meditačních pobytech, i o dotycích se stvořením, o této duchovní cestě, takže informace tam. Děkujeme moc. Taky děkuju. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.